Pak zkusíme nějakou omezit čas, dáme to třeba na 5 někdy. Podle je moc toho, moc času. Uf. To jsem vám přišel tou pišce. Máš jsem to prohrál. Zase jsem to neviděl, že jo. No a to by bylo průser, no, to bys to hned bylo, nezachránil. Já bych uhnul dámou a pak bych utekl král na druhou stranu. No ale, no vlastně vidíš to, to by šlo. To je to, že nedávám pozor, no. Ne, já vážně, já už toho spím. Já už toho spím, to bych jinak viděl. Jsem si říkal, že to zkusím takový lacený pokus, jo. To bylo hodně dobré. Má ještě jednu. Tak jo. Něčemu se napíjí, jak odkousnu. To můžem zkusit dát třeba 2 minuty, něco fakt rychlého, něco úplně zabijáckého. Mně to tam nejde, ale... OK, to byla chyba. Škoda. To bylo taky asi moc viditelný, co? Jo. Ale to mám výhodu věže a střelce. Jsem potřeboval vytáhnout běž. A jo. Si počítám správně, tak to vyjde. Tohle jsi neměl udělat. Ale já jsem to chtěl udělat.
Měl jsi to zahrát úplně jinak. Helgot, už to zase vidím, no, to je v prčicích. No, při umově, Žergot. Ledaže... Dám tohle. Nedám víc svůběž. Dej. Dáš mi. Kurva do prdele, já jsem debil. Já si myslím, že v tom zahraje tu víš, přesně. Ke vidět, že jsme oba trošku ospalí už asi. Protože tohle to, já jsem neviděl tu věž, přitom jsem, já jsem ji chtěl ukrást, ty vole. Tak jsem si nevšiml, že tam, tak rozumící. To je, ježišmarja, to byla hovadina. Ne, počkej, jsem si to někam odklikl dolů. Můžeš to poslat ještě jednou? Jo, nemůžu teďka, počkej, jo, můžu. Musím jít schovat o to. Tak, teďka dám rozhodující. Jo. Doufám, že vyhraju. Hry začínají po každý stejně. No. Máme střelec ještě, oku. Prgot. Ještě to nepustím s tím střelcem. Já ti vyženu hnedka. Ty nechceš, abych rošoval, viď? To tam mě tam musím teďka postavit tu dámu do cesty, no, to by bylo... Tak, teď. Mm.
Herkaut. Dobrý. Nemám rád, vydám. Jo, ups. Ups, ups, ups. Já chci rošovat. No, hloupost možná. Já vím, to byla chyba, prostě. Jsem trošku doufal, že tam půjdeš. Ale nemožná tak velká, jak jsem si myslel původně. No, to bylo ještě větší chyba. Ježiši, já u toho spím, tak. Tak, teďka musím myslet, jak to završit.
Co bych rošovat? Potřebuji nějakou mít toho tvýho střelce tam. Takhle. Já jsem to viděl, já jsem to udělal schválně. Potřebuji se zbavit materiálu. Máš tady toho moc. Proč jsem udělal tohle kurně? Nevím, to byl další figuru. To už jsem neplánoval, no, to už bylo trošku mimo. Mimo mísu. Vystřelil jsi tam pořád ty herkot. Já to prohrál na čas, ještě počkej. I to je možné. Zkusíme vzít z jiný strany. To by byla hloupost. To nezbývá moc času, už. Ano, za 2,5 minuty zahrajeme celou partii. Třeba jako brání toho střelce, to je to. Maria. Co mám udělat? Tak pojďme. Já už to vidím. OK. Já to viděl, tyjo, já to viděl. A jsme na tom zase stejně, hezky. Jo. Nicméně já teďka předvedu... Ne, nepředvedu. Předvedu? Vedu tohle. To mi dá šach, já budu tamhle. Jo, to bude. Skoro bych řekl, že máš lepší pozici, no, to jsem čekal. A jak s tím mám udělat? Dovedu tohle. Bude tohle, jdu sem. Bude tohle, je to špatný. Thank you.
Ne, kurňa, já jsem se uklík, že jo. Hodík. Jsem si zapomněl, kde ta dáma je, že jo, no tak teď si mě zkus dohnat, jo. Teďka jsem zvědavý, co s tím provedeš, udělám tohle. Bys asi měl, jo. Jakým slovem vyhrát. Jdeme. Čem bys chodil? Pryč. Až 15 vteřin. Já vím. Se nechci zdát. Přelám kamízeň. Ergot, konec. Takový pitomý konec, Ergot. To jo, no. Takhle jsem si to nechal zabít.